Dobrý den, dnes vám řeknu něco o speciální pedagogice. Speciální pedagogika je vědný obor pedagogických věd. Zahrnuje principy obecné pedagogiky, základní znalosti funkcí lidského těla, včetně psychických funkcí. Rozsah působení je velmi široký, jak z hlediska cílových skupin, tak z hlediska věkových skupin. Působení zahrnuje výchovu a vzdělávání dětí a studujících se zdravotním nebo sociálním znevýhodněním a taky výchovu a vzdělávání dětí a studujících nadaných a talentovaných. Cíle speciální pedagogiky jsou teorie a praxe výchovy a vzdělání lidí se sociální a zdravotním znevýhodněním a lidí nadaných. Druhým cílem je pracovní a společenské uplatnění lidí nadaných a lidí se sociálním a zdravotním znevýhodněním. A třetím cílem je řešení výzkumných témat oboru. Pojem speciální pedagogika se často používá ve dvojsmyslném tvaru. V širším kontextu se používá k označení každé pedagogiky vzhledem k pedagogice obecné, která se však zabývá jenom buď to věkem nebo předmětem. V užším kontextu je pojem užíván jako věda o zákonitostech výchovy a vzdělávání člověka od narození po stáří, který kvůli buď to znevýhodnění nebo talentu potřebuje odpovídající výchovně vzdělávací přístupy a prostředky. Speciální pedagogika se rozděluje na 8 kategorií, kterými jsou somatopedie, psychopedie, surdopedie, logopedie, etopedie, oftalmopedie, specifické poruchy učení a speciální pedagogika se zaměřením na žáky nadané. Tyto kategorie se zaměřují na jednotlivé cílové skupiny podle znevýhodnění. Takže somatopedie se zabývá vzděláváním lidí s postižením mobility. Její výchovně vzdělávací potřeby odpovídají těm jako pro lidi s dlouhodobým nebo chronickým onemocněním. Psychopedie se zabývá vzděláváním lidí s postižením v oblasti mentálních funkcí. Tady jsou výchovně vzdělávací potřeby uspůsobeny podle lidí, kteří trpí buď to duševním onemocněním nebo mentální retardací. Surdopedie je zaměřena na vzdělávání lidí postiženými kteří mají postižené sluchové funkce. Její výchovně vzdělávací potřeby odpovídají potřebám lidí nedoslýchavých, ohluchlých nebo neslyšících. Logopedie je zaměřena na vzdělávání lidí s postižením v oblasti komunikačních schopností. Výchovně vzdělávací potřeby logopedie jsou uspůsobeny stejně jako lidem se širokou škálou komunikačních poruch. Oftalmopedie se zabývá vzděláváním lidí se zrakovým postižením. U oftalmopedie jsou výchovně vzdělávací potřeby
vytvořený tak, jako pro lidi s slabozrakostí, nevidomostí nebo pro lidi s dalšími zrakovými poruchami. Etopedie se zaměřuje na vzdělávání lidí s poruchami chování. Její výchovně vzdělávací potřeby jsou stejné jako pro lidi disociální, asociální a disociálním, asociálním a antisociálním chováním. Etopedie se rovněž zabývá vzděláváním lidí, kteří trpí kombinací více typů zdravotních znevýhodnění. Specifické poruchy učení jsou zaměřeny na výchovu, diagnostiku a pomoc lidem, kteří těmito poruchami učení trpí. Výchovně vzdělávací potřeby jsou vytvořeny pro lidi s dyslexií, dysgrafií, dyskalkulií, dyspraxií, dysortografií. A poslední speciální pedagogika se zaměřením na nadané žáky je nejméně rozvinutým oborem. Děkuji za pozornost.